Je lepší, vole. Ale přijde mi, že ty lidi jsou úplně tupí, když jdou za Blitzcrankem prostě. Co je na midu? Heimer. Vůck. Tat, pozadí akorát, jo. To měl docela kliku, ty vole. Ty. No co fakt má kliku úplně v každý tý části, ale oni jsou fakt stupidi, asi nebo já nevím, jestli to je nahraný, vole, ale... First blood. Už jdu, sorry. No tak Vajzy jako. Dla začíná na blučko? Hej, já začínám na blu. Já počkám, jo ty začínáš na blu, tak to nepočkám. Jinak choď asi kulo skôr na vrejty pozrieť, že Nunu možno zožere vrejty. Teda veľkú vrejtu. To by ma trochu rozladilo. A ty nechceš pomoct? Ti pomůže Wukong, veď. To nevím. Mm-hmm. Je to pán. Jo, jsem tam. Jo, tak nice. Ty čo robíš, Matěj? Mr. Wukong. No. Come here, please. Du, sorry. Vypadá, že Niu tady není. Dát Olaf na topu? Dobré, myslím, že stačí, díky. Aha. Co se Olaf top? Svein. Ne, on mi skočí před to. Pozor, Nunu bot. Nunu bot. Vidím ho. Nunu bot. Push. To je pushing. Push. Learn from my master tactics. As I learned from freaks. Ne, asi learn from my master's tactics. Koho tam honíte? Tak nebo tu bola, nevím tam nic, jo. To je tu clear. Čo, ten jeho true damage docela bolí. Trošku najebal, no. Ale Vajzy... Tak dostuje Váte, jak stojím já. Ty vole, on mi stihol zabiť red buff, no tak to je hezky. Ne, počkaj, what the hell? Á, on je tu. Je tu red buff. On sa ma zľakol. No to je milé od neho. Zlatý človek proste. Ty vole, docela farmáča. Hej, pomoc! Hilfe! Myslím, že si tým moc nezľakol. On čakal, až sa načneš a... Kurva! To je moja chyba, no. Aha. Tak red nemá, ale zabil ma, takže má blue, môj. A přitáhni ho! Ale no. Sorry. Ezra. Všetci sú tu. Hej. Ty vole, to je damage, sakra od toho Olafa. Ne, to je vôbec ten Hej, ako chlapci. Linča, len backni, lebo tu... Zdrhej, Linčo. Nič, nechajte to tak už teraz. Trošku přeformujeme. Ty vole, všetci sú tu na strane. Akože... Nič no, treba ostať na line a proste farmiť sa, lebo oni evidentne chcú hrať roaming hru. Hele, že by si šiel na ten svoj bot? Hej, red buff. Hej. Poď tu kulo. Je tu na red buffe tento šaško. Ja nechci redko. Ale je tu... Ah, ježiš. Aha, šaško je tam. Nechci red buff.
No, tak mi to smajtol, fajné. Kulodrčič, son of a bitch. Já ho nebude, to je prdeli. Ty si vol, ty vole, Kulo. Fakt. Já nechci redko, vole, proč bych tam chodil? Ty si pičus. No nič. A když je to vole, to je zmrt. Ale... Bude v late gameu k ničemu. No hej. A já by som rád ocenil nějakou farmu exp, vieš. To debil. Oh my god. Why is he winning? What is happening? On čekal v křoví, já jsem mu tam přišel s invizem. Herb derb. Kurně, šadi si tě. Jo, že to ty varnči má udávat. Mám se si top. Dva, přefarmuje mě stejně jak pán. Šmária. No podívej se na to. Jsou tady? A on zrovna mu popla šestka. Ty vole. Sáče, zrovna mu popne šestka. Oh, ty vole, ten mě přeformuje, to bude bolet. 26 ku 7 až 40? Trošku, jo. Len tě bálej nás. Ale já mám kill. OK, zabijeme Blue a přijdem, nevím. Asi boss. Mám se si top. Mám se summit. Jo, on teďka backnul akorát. A muset jít zabíjet asi na jiný line, no. Jako na tento bot kludně můžeš dojít. Dobré, já přijdem, len fakt, treba ten Blue zabít, nech noho Nunu nevezme, lebo ty. Já přijdem na bot. To možná bude. Hej, Nunu tu je už. Už je tu Nunu. Ne, Ola. Běžím. Sorry. No, ještě že jsem mal toto. Nice. Ah, good. That was actually... Ta ultimátka asi. A to nevadí. Se mi, ona se mi respavne, aspoň neutek, víš co to je. To on by neutek. Já ji teď nepotřebuju, teamfight nebude a on než přijde. To budu v pohodě. Jaký je vůbec na to cooldown? Minuta 50, tak. Ježiš! Jak tě grebou? Skoro 2 minuty, no, ale je to v pohodě, jakože. A už tam běžím! Má ulti! Proč si nepočkal chvíli? Ne. Vy čo robíte, chlapci? Tak preto som nepočkal, lebo tam dával vardu. Sorry. To je nevadí. Ne, v pohode, by ma uvideli. By ma uvideli, jak stojím v krovi. Marko, ja nechápem, ty grebuješ toho Heimera. Si spřitáš. Tom len ho strašil. Ale tak si ho popiču vysel, že majú double kill, no. Tak, ale ja som nepočal, že sa tam hneď posne, hej, ten. Ty tam tiež nemusíš spať. Ale vič, já jste... jsem spal, já jsem spal na odflashoval a ještě jsem hlavně jumpoval do prdele. A když si čekejte na toho junglera, ne? Proč to začínáte ty fighty? Jako, no to máte začal, ale jemu hovat. Nezačínám, bože, já jsem len harasoval s tím prihodem. Ale s Blitzcrankom se neharasuje, takže jo. A teď Blitz žádný haras nemá, vole. Tak ale ono tam straší prostě, že to tam. Tak ale... Dobrý jsem. Ta ne, keď chceš grabnúť, no tak už proste ide o kill, nie? Hádam. Nie, nie. No ja tomu vysvetlím. Nehrá sa to tak, ako hrávam často, nie? Tak teraz to, hraj no, tak, že... Teraz nikto, papiči, môžeme utekať za vás. Ale nič ani... Majú tam... Ja mu zdrhnem. No, zdrhajte. Idem no, top? Ja uvidíme, ja som zdrhol. Má Vardy top? Myslím, že ne. Tak
Urchatne sme ho zhrali, ty kokos, ty si taký jemný. Tak ale na čo si sa ty kokot vracal odtiaľ, nie? Jak som sa vracal, tak som veľa, však si veľa, však išiel pod túto. Pod vežu za mňa by došiel. Nechceš srať, ty sráčik, nechceš srať. Tuto stál pod vežou, vidíš, jak som mŕtvý, tam presne stál vedľa mňa. Takže ty si už medzi, keď si sa vracal, jak som... Ticho, this flame. Shut the fuck up, man. Ty vole, jdi do... Prdele, chcípáku skurvenej. Stejně mě nezabiješ, vole. Prestaň ich gabovať, pokiaľ ne toto... Pokiaľ nechceš ona útočiť do piče. Išiel na moje vrejty, predpokladám. No, ale ja mám... Za prvé Tristana nemá toto... Je... Na early a late, na mid game úplne na piču. Tak ale ja neviem, ak chceš proti Ezreálovi hrať ona. To jo, tak... musíte čekať na late game s tou Tristanou. To je nejlepší v lateu. Ta pičoviny nejak... tu stáraš od začiatku. Nunu má Oracle, takže... Tam sa si Olafa. Treba ho zabiť, takže ste v piči. No a on a tento kokot to už vapovali. Kde majú Vardy bot? Na topu furt nemá Vardy ani koupený. A kde je Heimer? Tam nemajú, no. Majú. Možná zdrhne, protože má ultu, ale teď já mám dost málo a nemám svůj. Ide Nunu na top. Mám takže pocit. Bych se na to vysrel. Asi zalecu pod věž, sfarmím si na Fage a... Já tam jdu na ten top zrovna. Pojď no. A je tam ten Olaf nebo není? Já nevím, ale Nunu jsem šel. Jo, je tu ten Olaf. 9 mám. Pozor, Nunu tam. Hej, Nunu, ty vole. Aj missile z midu, Svein. No, hodím do prdele, že už si mrtvý. Ale ten Svein... To som hovoril. Ten Svein chybí, no. Jo, ještě si... Tam potřeba dát Vardu. Ale on tam zůstal a chcípá. This Lyncha almost lived. The fuck? Lol, insta. Ty, koko, dorej, to si ho dal som ho. Dal si. Ale preč si sa vracal od neho? No lebo som nám ho dal Ečko a nekapal. Teda. Nemá manu, on nemá manu. Hovoril som ti, nechal tam, ja nezapeš. Ja lezeš tam, jak ona jak. Tam nás vyjebe ten svej, back, tu. Ten nás bejtí jak svině, tenhle ten runu. Akože... Jsi úplný blbci, ne, vole. Wow, tady ho vyjebeme my. Ten Heimer, this luck. Čum odsaď. Prd. Ty tam kouknu, počkej. Kuda. Nevadí, zkusil jsem to. Jo, dobrý, tak kill máme, ne? Z toho Olafa zabil. Zabij si blue. Tak pohodičky. Ale ten Svein je to, vole. Kádu pro Fage. Where is Svein, man? Tak tu ne. Ale že jdem back. Tu švej, pozor bot, ne? Pozor boj. Bot, ježiš. Boj. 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 Nunu boj prišiel na bot. Nunu boj. Jo. Jak ja? Olaf na topu furt. To on jde do mě auto atakama. A furt nemá, ne? Furt nemá Vardy na topu. Nič. Čo robíš? Prečo... Potom ona... To je sráč. Jdi do prdele, ty. Olaf šel na jejich vraj... golemy. Tak, tak. Aha. Okej. Okay. Kulo? Nemám. Tak to se zapne ultimátko, jen tam chodí, vole, a... Kujovina. Nevadí. To se mi neoplatí, jen to potopka harasovat, dám si toho nečetko do hýbu. Ale to je dobře, že máme Tristanu na to asi. Vejna. Jo no. Ale
On si zapnul Ghost? No mě z ničeho nic si ten bude za Ghost? Kto? Hej? Wow. V pohodě. Pium teď lítá a farmí. Jsi chtěl jí běhat, viď? Nevím proč se a už ho nemá. Miss Swain. Píče, já mám nějaké lagy. Jo, on tu byl Nunu, aha, v křoví. To jo, to je reason si zapnout Ghost jak svině, nebo? Kde mají dole vardy? Aju, všade. Teď mi je tu Nunu ničí, já mám zničil na šesti jenom tu jednu. To se Olaf. A teď nevím kam šel. No, tak to nevyšlo. Jasno, nič, tak backnite to radši. Olaf, dělá Nunu, ty vole. Cool, cool. Nič, nič, prostě ale musíte... Tomu se nedá utéct, ty vole, prostě chcípákovi, ty vole. Pozri na píči, pozri, jakože on se pod tu mežu postaví, všechno si vyhýluje. Hej. Dobre, no tak len farmiť a... čakať. 7-2 Ezreal, kvalita. Hlavne přefarmovává ten Swain, to je v píči. Is it top? Je, on má redko. To bude nemilé. Píče mi, to píče. Beam it. Mně chybí top. No, asi jsou tam drakou. Drag je dead. Olaf má redko. Počkej, já jsem tam nechal v rejtu, alebo čo? Hru na bot. Oh my god. Tak lidi na mid, nebo to pušne, vole. Už tam nejdu, ale není seru. Tady zabije to Ezreálka. Miss mid. Swain missile. On to vidí, Maťo. Radím. A tu to mají vádu. Ty je, on je tu Nunu i Herman na topu. A ještě Olaf, výborně, to je party. Nunu, Herman byli na topu. A Nunu je tady. Swain myslí asi bot. Tak to nikoho nedalo. Co se Herman top a byl tu ještě Nunu a teď šel někam. A modré. Ten je tady, kdyby přišel ten Swain. Milujem týchto oných hodní brkohov. Ty že jo, má 7-3 trotl, vole. Já, prečo mi to zase skáče? Udvený tým. Hej, Blue sa im spawnul, či čo? Akurát teraz je spawned. Tak ho poďme vystihovať s tým blitom. No to... Nunu. Ja bych radšej Nunu... Nunu stealol náš buff, takže... V pohode. No pozri. Tak vám ho vyťahnem. Co se Olaf? No, tak toľko k tvojej ulti a ja dovi. Ty ko... akože... Nič, nie je damage proste. Nemáme damage. Jako já jsem mu dal ignite, ale jako... Mal zomrieť prostě. Mali zomrieť, no ale tak... To jsme tam šli blbě hlavně. Proč blbě? Hovoril jsem, že to iba vidíme, že jsme to mali iba to blůžko vytiahnuť a obrát to bylo vybavené. No alebo... Tak ale vy jste se tam do nich pustili. No však išiel... Dobre, ježišmária. No teraz čo? On je tu Herman, ty vole, ne. Tak ale dal Herman. To sám. Herman, dal mě sám, já vím, ale přišel, já jsem se chtěl na něj otočit, ale on jak šel ten Herman, tak jsem nemohl.
Hermann Göring. Když mu dám exhaust a on si hodí ultinu, tak on ignoruje exhaust jakože i damage, nebo jenom speedem. Já myslím, že i damage. Aha, tak to vysvětluje, proč mě tak se řezal. Alebo možno to nepůsobí iba na, teda na ten true damage. Nevím. To je možný, no ale on mě uřezal spíš jako hit. Ty vole. I když ten true damage je velký, ty. Ale jsem ho chtěl zkusit, no, nevyšlo to. To je zjívá docela koše, co? No tak má 9-3-4, čo myslíš, že čo robí? Jedným kombom má dá... Tak co, ideme se kolem rozběhnout, jo? No ale nevím, jestli tam je jako. Jo, jasné, že... Já mám se Olafa se. Hello. To je zmrt, ještě stihol zabít jedného. A Miss Smith a ten Olaf těž misuje, ne? Hej. Jo, jo, já jsem říkal. Tak půjdem potlačit Olafa zase. Tady jsou ty herny. Hermann Göring je tam, jenom jdu. A tu mám se Olafa. Svým chybí. Ty já toho Olafa asi sám nedám teď už to bolí. Hlavně on se mi vypne z tý ultiny vždycky, blbet. Tak ono ten knock-up aj tak nie je bohvě jaký dlhý. No to není no. Ne, ale on má hodně HPček už jakoby. Kde je ten svej, nebo? Hlavně on má ten svůj true damage. No nevím, mám i stop? No, bych ho asi zkusil, no. Ale on teď jde někam, teď jde někam pryč. Asi má viděl, Vardou. Asi má to ty Vardou, to bylo naše. Já myslím, že šel prostě nikdo farmit akorát jejich, ty jejich. Golemy? On to dělá. Aha. Bodu, že ne, zachraňujem s týmto kostom. Ten už na Trinity portál, ale... Už je zase tady no, to už je byl na těch golemech. Je. Čo tam ide po mít? Tebe. Svein je missing, tak neviem. No tak ale ty zdrhneš? Tak ale jdeš proti napídenému Ezrovi sám. Ale teď stačilo, když jsi mu dal knockup nebo něco, aby ho vyjel mezi tím. A ještě Heim tam bol, však rozmýšlej on drobota. Tak jako já bych, stejně neutek. Takže jako to mě je lepší do nich jít, že jo? A ty tam umřeš úplně stejně jako... Tak ale já jsem myslel... Tak aspoň carry napídíme trochu, mě už to je jedno. Já potřebuji na tak svý. A to bude má cistý. Už má zase redko. Buzík jeden. A nemá manu. Ale jinak čest, mluvím, jsem ho už neviděl pěkně dlouho. To skurvený Heimer, vyjebaný, to tu stráží, jak ona je, to si nás odpěl. Výborně. Herman. Ten Svein je asi AFK, vole. No on ten Nunu asi taky. Good! Lol. Protože jsme je neviděli už dlouho. Ani jednoho. A pochybujem, že jdu double jungle zrazu. Teď by mohli jít mě na to. Aha, no, tak daj pozor. Je to drak, chlapci, abych... Idem... Vyčist... No, čisté je to? Jo. Tady. Utěkám.
prosím ti dojdeš mi ho dát. Uch, to nevím, nevím. A jinak nemám smite, hahaha. Ha, ha. A můžeme jít hned po jedovi. Kam ideme? Já po něm hned jdu. Nemám manu velmi. A ulti až za 20. Kam šel? No back, no. Oh. Je, yeah, sorry, aha. Sorry, sorry. Máš krát. Nož, nedaj mi. Olaf na topu zase už. Vayne furt asi missing, on je 14. Mám defovat tak top, to nedáme, jo. To nedáme. Jdu defovat top. Ještě bych motá píšce. Jááááá. Já on má ulti. Čo ti, ako, ten Ezreal. Ten to prežil prostě. Jakože, teraz som vás nepochopil. Čo si nepochopil? Čo si na to nepochopil? Jakože, prečo se tam ostávali? Jako ty si myslíš, že máme všichni extra mobilní hrdiny, který dokážou zrazu utíct, nebo já nevím, jako. Přesně jako to si myslím. Já nemám ani to tak není? Sakra, tak to hraju špatnou hru. To asi jo, jako, protože já třeba Ezreal jako neuteču s Dianou, jako. Takže nemá cenu pro mě, abych utíkal. Tak, to si zabil. To bylo sválně. Aha. Já ho chtěl postrašit. Tak jsem mu dal ultimátku, prej. Ty zapomněl jsem, že má skoukat, co? A tak já bych ho 1v1 vyjel toho, on tam nikdy není sám, on vždycky píše 1v1, vole, přitom jsem nikdy nepotkal samotný, vole. No tam bylo to Hermanovo dělo, on by zapnul ultinu a ještě bych byl zpomalen. Ale já mám teď zpomalovací věcičku tady na toho fréra, takže pojď. Hej. This Swain. Já už je tady Swain. Toho nezabijem. No. To nemá smysl. Už je to hrem, ten no hej. No a on přede mnou zrhá prostě, vidíš to. Tam se Olafa. No pojď Kulo, pojď. Tak ne. Se Olaf. Jak zdrhol ty vole. Bacha na to Olafa, že kdyby tam šel. Hej. To mám jebana sotka. Já už jdu za váma teda. Krednem ho. Otík padá. Ano, a ten... Bylo škoda ten... Jdi na ten bo... Bacha, to je ten Olaf, to je ten Olaf! Good, dobře si to flashol. Nebo já mám jít na ten bot. Já jdem na bot, na... já už jsem tady. No. Yeah, co to bylo? Lol, Olaf. Kde je Olaf? Tak zleva tam bol. Z toho... No, on docela bolí Olaf. On to má plný blot, ten patýr strčůrák. Olaf má blot, jo dobrý, ty už jsem celek. Olaf ne. No já jsem si říkal, že bych si nevšiml, kdy ho stakoval. Šli red, alebo... Kde jsou? Ne, nešli red, dobré. Hned jsem tu jo, skočím se jenom pro itemek. No, i když, asi ne. Heimer. No dobré, Heimer tam dal vardu. Oj. Dobré? Jo. Bromasia! Já to mám, já jsem zeznamy, ale já mám toto. Na! On mě ještě zabije, chcípák. Dobré? Jo, to ty jsi tam měl málo, já jsem se bál, že jsem to já. Já to stál vedle tebe, ne? Ty jsi tam měl málo. No, já jsem si, že asi umřu na tu ultinu. Hej, nedáme radši barona? Ticho, vy. Push. Tak dejte dva tavry a můžete jít, vole. My dáme tenhle bazovej, protože tu není ten Swain. Šup. To stihnem. Teď je Herman, to má jenom děla. Stejně odzadu, jinak. Jen je Alk zase. Swain ještě nepřišel, no a dobré, a jdeme Barona? Svein. Jo, je tu Swain, what the fuck? Tak tomu Barona nehráme. Ne, asi ne. Vy jste stihli, já tam taky, vole. A tak co to Nunua? Ten tam, nebo Redko je tu.
No, nebo tak Nunu má. Zabito. Ale Nunu má ten, Nunu má Oracle. Oracle. To by se hodilo zabít Nunu, ano. Wow! This flash. Na, tam máš Oracle. Pozor, lebo piči. Kto si ide tu k nám hore, myslím, Herman. Ale není tu ten Ezreal, ten je dole, tak můžeme fajtit. Dáme toho barona, když tak. Co ho může mít? Smite až za 30. Tak tvoj nepotřebuje. To stejně budem sklepávat dlouho. Bacha Varda. Ale bacha na Ezreal ulti, ne? No, však to. Už nás pobíhaj, bacha. To nabíjá. Uf, yes! Ještě nemáme toho linču. A teď pryč, já nemám Hanu. No jo, pryč, pryč. Ty ba, ale vyšla mu skoro přesně, no. To byla moja pasívka, jinak čo jsem dal. Hello! Vážně? Ty ba. No, fakt? Ne, jde po nás, jde po nás! Ne! Ty ba, furt pingu. Do piči s Taurom. Byla škoda. Dobre, no. Už kaminguju. Ty kokso, jakože tomu mod, tomu modovi moc nedávám. No, tam máš Swain, ty vole. Ježiš. Ezreelka musíme zabít, Ezreelka. Jak padá? Ale mají všetci krídla jinak. A bude to Ejsu! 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 Mohl to být quadrakill pro jete? Ejsu! Ale vůbec já toho zrušil. Prostě Lynch a so strong. Ty vole, teď nás spláchne Swain s Hermanem. Ale prosím. Nikdo še je S. No liď jo, já bych si spavnu, jo. Dajme len inhib a pome na draka a vyčistí line. Já mám 5 litrov na ruky, já potrebujem nakúpiť to večno. Mhm. Ale fakt, tak back. A ten top? A ten bot? Si vem top. A volá to draka. Tak ja idem bot. Poďin sano, dáme cestu draka. Mon. A jdu k tomu drakovi. Wuuu. Wii. Tak nič. No to ti tam tý farmy moc nezůstalo na tom topu. Ale jo, teď přijde další, doufám, že to stihnu. Já teda běhám jak posranej, ale... No to bude pěkně krásné, no, Blast Thirster a... Last Whisper. Hej, nechajte mi ten bot, já si to nič! Ma, si vrál, že máš 5000. To má Miloš map. Aha! Tak to pardon... Ty si milíš. Tak to... No hej, milím si vás. Miloš je ten lamer. Hej, no, když ne flamer. To chudátko carry, ne? Ty už zase mi pušuje ten top, debil. No, no, no. No, asi ho dojdu defnout. No, asi dojdu zabít. A on mi moc teda neubral tý věži ještě, no. Já si potřebujem nabít ten top, detect. Chce to vac vart. On farmí, která staví furt. Dobre to vám hovorí, že potřebujem ti common money. Jojo, jsi pán prostě. Chce koupit dead fire násp. Iii. Uiii. Tu pojď. No dobré, no. Dis Nunu? Ale či to nebejtuje iba? Tam bola Varda, takže všiml si. On jde defense, on nemá skoro damage, vole. Na toho bych těch teamfightech úplně sral na toho Nunu a vole. On ani to ultinou nedává, když jsme tam v ní stáli a nic to neudělalo. Ani Insana to nezabilo a to je carry, squishy as hell. Nevím, tak jak... Já už běžím, počkejte, jste tam ve čtyrech. Já bych počkal až na Kunga. Pozor, nevím, či toto je dobrá pozícia. Snap, son. Poďte preč, poďte preč. Jo, preč, jo, aha, tak sorry. Já už jsem po nich šel. No ne, ty po nich šel. Vydrž, Vajzi, vydrž.
Tak dáme top, hele, tam jde vlna creepů. OK. Pojď, Lincho. Už jsem se bál, že nám jsem grebneš Olafa. Pál jsem to sláně. Ale už nemám bardy zas. Ezreal, ty damage. Teď v prdeli úplně. Čo ti jebe? A flashol to no. That ult? So strong! Ale jde do Richie. Jak mě spláhnul ten zmrt na ten true damage. Úplně. Ty vlastně zmizel. Ale vy to... Pojďte radšej inhib. Dáte si myslím, ne? Pojďte inhib. Ty vole, teď tam letěla, já jsem děl. Nech znáš se hitovat s tou Tristanou, umřeš! Ty jsi Tristana, so strong! Dobře si trafil! Ty vrede! Dobře Tristanka, tato tam, že bachaj ty větě věžka! Insano, ty větě věžka! Jo! Ejsu! Já jsem ještě toto rocket jump aj. Bacha, Ezreal a Nunu up. Neeee! Tak já nechcem umřet, já jdem preč. OK. Tak, lol Insano. Legendáry. Bol legendárny. Bol legendárny chvíľku, no. A už není. No pfkr. Jo, on to napsal sám sobě. Tak já jsem to už raz vypol a zapol znova. To je ten Olaf má jednou super, dobře. Zapte tam něco, to mi dá peníze. Zabij vlky. To mi peníze nedá. No to... My jsme jim zničili i všechny inhibitory už, jo. Ne. Nějakýho barona nebo něco takovýho. Jdu na něj. Hej, tam creepy zničili inhibitor, ten vpravo. Jo, ten jsme neníčili, vy? Lolz. This creepy, so strong. Too strong, man. Too strong. That creepy? Ty ve teď mě killnou. Já jsem to jo, vole, ty jsi ho zalezli v bázi, vole. O, uvidíš, vole, ten Olaf si pro něj půjde, on pro něj chodí pořád. Push nepush prostě. Hej, Baron. Baron. Daj Vardy, no. Lincha a... Nemám. Chybí mi pět bonů, tak zabijte Barona. Ale potřebujeme Tristanku. Hej, Nunu sem jde. Bait him. Catch him. Bait ho. Jo, flash ho. So strong. Catch him again. Ah. Sedem na něj, vím tam budou všichni. To Barona? Jo. Tak já si vezmu ještě blučko. Better kill Baron. Já se tu postavím a teď se tam dávajte. Já si tu postavím, jak tam skočil, ty vole, dobře. Zase jde Nunu z hore. No Insa, choď back. A já to budem tankovat, no. Keď už jsme tu tak pospolu. Ha! Přišel si po duplu! No, on je jasný. Kill this bitch! Prostě buf! A je pryč. Já si myslím, že se šel nechat zabít. Let's end this! The damage is so strong. The damages are undeniable. Jo, this Wukong. Ty zvěš? Dobře, to jsou hooky. Pojďte rovno ten Nexus a whatever. Ne. No. Mě to skočilo do nakupování, já se nemohu věc. A ten Charmy furt běžel na tu platformu její. Noobzor. Nakupování sos.